Bum. Čus! Takže my vás zdravíme, u dalšího videjka, druhýho let's play videa, multiplayer. Nahráváme to hned potom, co jsme teď a zatím uploadujeme, teda dotočili jsme první video a hned potom točíme další. Takže my jdeme rovnou na to. V dnešním díle bude to tak 20 minutek to bude trvat a v dnešním díle postavíme střechu. Teď Vešíku. Tak dojdi zatím proto. Zapadá sluníčko. Pojďme se na to vyspat, Jak to, že zapadá, vole, je ti krásně. Jo? Tak počkej minutu. Ty vole, to, že tady jedna postel. Ty vole, já jsem na balkoně. Pojď sem, Ty vole. čuráku! Pojď sem, vole. Dej jí hezky sem a neser, ty kriple. Já palem mi prdel. Ty zmrde. Pojď sem, vole. Uspím ty pičo. Neskoušej ty na mě něco, ty hovne. Ty čuráku! Tady budeš spát, ty trotle. A neser mi. Kurva. Ty vole, palem mi prdel. Ty jsi skreténa, ty vole. Ty vole, já bych ti takovou natřel, ty vole, jinak. A spí ty pičo. Vy stej na mě neskoušej, ty kriple a sranej. Ty vole, téhle lahátko ty pičo. Máš to tady krásný, ty vole. Já vím ty pičo. Takže si koukne, co tady máme. Ty vole, můžeme si postavit stan. To jo, stan v Minecraftu, ty pičo. Já běžím nabarvit nějaký ovečky. Jsem ze dřeva, vole. No ty vole, hele, bambus Yes. stina. Já mám 2 sekirky a jdu na dříví. OK, to si zabil. Hele, železo, ty vole, to je železo, jdu tam. Jo, mám krumpík, super. Neříkej, nemůžu to přijít na to, jak si mohl zapomenout, že je tady železo, ty vole. Železo. Ty jako správná dilina na ní zapomeneš. A ty jsi takový kus kreténa, ty vole. Ty vole, pleb mi prdel. Vence, co kdybys zatím natěžil dřevo, já budu tady kutat nějaký ty rudy. Tak si to vystřídáme, já budu stavět střechu a ty budeš zase někde v podzemí. Vyšlo, ne? Tak jo, čekuj, ale já ještě musím... Auč. Vezmu si 3 stejky, Ty vole, to ale ještě jsem chtěl, jo, zasadit pár těch stromečků okolo baráku. okay. Mám trochu pokles FPS, to je tím, že Vencovi smrdí prdel. Jak vidíte, verze 1.3 dává už expy, zatěžení, což je úplně neskutečný. To si velice vážím, protože lidi, kteří nebaví nějak tak jako drtit moby, tak si třeba víc užijou na tom těžení. Ty vole, já na serveru těžím 2 hodiny v kuse a vyjdu se 40 levelama. Ty vole, což je docela užitečné. Což je kurva užitečný. Ty pičo, kde to seš? Ty vole, tady kopu železo, neser a táhni někam. Zatím tady... Jo, tady, ty pičo, čus. Jo, ty kopeš železo, jo? Tak to se mi fakt nezdá, ty kreténe. Ty vole, smrdíš. Nemůžu, já teď nemůžu, babi, promiň. Já teď natáčím videjko. Sorry! Ty vole, babi. Babička ti tam teď vleze, no ty krávo. To jo. Ty vole, Promiň, uděláme tu babi. lezu okolo baráku. Ty vole, měl jsem holkám přindat skákadlo. Ty vole, ser bych na ně. Tady je takhle pochcená ovce, jo? Pochcené. Co OK, podívej. zasadil jsem pár stromečků a jdu kosit. Já jdu zatím Vedř. trochu víc do podzemí. Ty vole, ale ty lagy, to je neskutečné. Ty vole. Jo, teď jsme to taky laglo, ale už ne. Takhle, že by? Jo? Šlo by to? Tak udělám pár bloků. Až bych chtěl tu ten stromeček. Slyším moby. Jo, našel jsem dungeon, kámo. Jo. Krásný, krásný dungeon. Paráda, tak máme už automatickou XP farmu. Ale ne jako mob dungeon, vole. Ty vole. Kejvku jsem našel. Tak to je no, Promiň, zlato. to je no. Vidím tvůj nick. Tamhle, vidíte? Jak teď kopu, tak tam je jeho nick. Ty, strom. Ale existují tady porty. Ty vole, ne, Nebudeme portit. ne, Nebudeme. proto jsem je vy. To není poctivá hra, na porty nejdu vypnout, ty kretenský.
Dežo. Jdou vypnout. Dežo Dimitr. No lidi, já se omlouvám, jestli teď neuvidíte, co těžím, protože jak YouTube je známo, tak rád stmavuje videa. Tak počkat. No já nemám ani dřevo. Tak nic. Tak ho budete muset chvíli počkat. Kdybyste náhodou neviděli. Já teda vidím krásně, nevím jak vy. Tam beru dřevo. No, tady už nic není, akorát hlína. Bych mohl vzít hlínu. Kousek prokopu. Třeba něco najdu. Ty vole, už máš 48 dřeva. Tady nic není. Tady je mrtvo, ty vole. Jak na kokoččím hnízdě, ty vole. Si pak ještě vykoupu, vypadám jak bezdomovec. OK, mám stack surovýho dřeva. Okay. Já mám 21 železa. Ty vole, ty lagy jsou neskutečné. Byla jsem na povrchu, už lagy nemám. Super. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, jsem tu. Ty vole, jdu domů, ty vole. Ne, vyrostám. Tak. Dík more železo. Tak. Ty vole, držu pse. Jo, a jdu zase jít bambusovou třtinu. OK, já jsem našel naši krávy, tak jdu sejmout. Všechno to tady vykos. Tady nebude ani živáčka. Budeme tady srát nebude. Jak bych to vykoumal? Já už vím. Hlavně zabije ovce, jo. Mám To je naše mám zabíjet ovce. Ne, hlavně nezabij ovce, ty kreténe. Ty vole, to je naše jediná spása. Proč? Ty stříháme, hlavně ani nebarvy. Proč? Žlutá vlna je dobrá. Je no, ale lepší je tmavě modré. Až budeme mít lapis lazuli, tak je obarvíme na modro. Ale oni jdou kdykoliv přebarvit. Nejdou právě, což je na hovno. Ovce jdou, ale bavlna už nejde. No jasně. Tak ji ostřiháš, ona zase doroste do té barvy a přebarvíš. Ne, se na to, prostě ty ovce nebarvy. Teď je lepší, když vybarvíme, potom máš vlnu. Ona nejde pak až Bílá ovce, bílá ovce je reálnější. To jo, no, ale je to vtipnější. No, to je dobře. Ty vole, jak cípám. Ty máš našel lagy. Já? No, jsi zalagovaný. Wow, Ne, nejsem, si nalaguju. jsi hovno. Dík more železo. Chceš vidět něco kulového? Čekuj mě, ty hovne. Nemáš co. Ty čuráku! Neskoušej. Ty jsi taky využil. Nechal, proč si děláš železný věci, když v trůle máš to branko z kůže a boty. Já ti to všechno udělám, ty on to udělá jak kamen. To řekni, ty hovno. Ty jsi fakt čurák. Tak já aspoň udělám nástroje. A luk bude můj, jo, já budu lukař. To můžu být taky. To můžeš, no ale když je málo šípů, tak budu radši já. Ale. Či já budu zlato. Budu něco zkoušet, jo, to trochu. Máš to dřevo? A víš, že? Ty vole, já to nechal. Ne, dej mi to dřevo, vole.
Jo, děkuji. Jo, už to tam máš. Jdi do podzemí. Tak málo, si děláš prdel ze mě. Tvé, co ti dal 24 surovýho dřeva? Že je to málo. No to je hrozně málo, máš to. Tvé, podle mi prdel. Jste čurin. Pane bože. Ty jsi kus kreténa, kurva. Ty jsi kus trotla. Tvé, nemáme dřevo jenom na dřevo plno. No tak mám 52 schodů, no. Ty vole. Víš, to se dělá ze styku, že jo, ploty, no do prdele. Do prdele. Čau prdele. Jo, Wendy, a mám tady nějaký uhlí. Hážu ho na to, jo? Děj z něj torče. Už jich mám 12. A dělám další dřevěný uhlí. Já se jdu vychrápat. Za 10 minut končíme, Wendy. To jsme to udělali. Dnešní díl byl jako i nudnej. Au. Já se poknu Daisy. Cože? Ještě 14 minut, jo? To první video. Ready k železo. Ready k železo. Dobrý, dneska už na to sral. Jak mě bolí záda. Ty vole, ještě na to snese. Já budu dělat určitě gameplay z jiných videí, teda z jiných her. Moc to nelouž se tím mluvím. Z jiných her budem dělat určitě let's play. Zas mám hlad! Mám hlad! Budu žrát. Budu žrát. Budu žrát. Budu žrát. Budu sklidit úrodu, kámo. Já si za chvilku, na chvilku na to dolů. Já nejdu, počkám, až ta úroda dozraje. Ale těžit bychom mohli přes ostří. No. Pré těžení pro nikoho není moc zábavný. Tak pro koho? Jak pro koho, no? Pro většinu lidí ne. Ty vole, já si to plně vzít lopatu. Jinak hned jak dotočíme tenhle díl, tak potom celý den strávím u Wendyho a budem všechny ty videa renderovat. Ty vole, creeper! Pust je mutek! Jsem dobrý! Hovne! Creeper zasranej.
Děláš prdělík, nemůže bouchat. Šurák. Jak to? Může! Do prdele. No, No jenom, no že ne já asi, ty vole. No taky nemůže creeper bouchat. Víš, 2 bloky nad ním a on bouchnul stejně kreten jeden. No tak 2 bloky, to je fakt hodně. No to teda není, no dostřelíš skeleton, ty vole. Teď jo? Vidím se ty hormon, ty čojný. Sklidni se ty. Ale, klidek, jo? Šurine. Ty vole, už ani nevíš, co mluvíš. To je 2 bloky. 2 bloky, ty vole, už si myslím, že nemůžu ani klid. Ty vole, držu budeš být hovno. Sklidni se. Mě na to nejzvědavý. Klidně hormon, jo? Klidně hormon. Ty vole, další železo. Muredík železo. Co to je? Ale co ti napsal Roman? Na Facebooku. Jaký Roman? Nic. Někdo mi napsal. Jo, jinak Bendy, udělal jsem nám creepera na kopečku. Mhm. Tohle kam to lezu, já si fakt obžrali asi. No nic, no, 54. Ještě Mám 5 minut. Vypadá to, že za chvíli už to zakončíme. Že stejně už nemáme co kecat. Nebo Bendy, do těch 5 minut nemáš nějaký info krátké. Ne, nic mi teďka nenapadá. Tyjo, třeba bych řekl já. Tak já nevím, asi že... Vám moc prostě děkuji. Už máme 4 odběratele. 5. No. 5. Za to strašně moc děkujem všem, jakože... Chtěl bych poděkovat, že vůbec, jakože... Prostě... Nás sledujete. Už máme přes 200 zhlídnutí dohromady na všech videích, což je úžasný číslo. Na to, že máme server, na to, že máme channel týden, možná ani ne. Mějte se sami, jak dlouho máme channel, tak si myslím, že na to, že všechny ty videa renderujeme do HDčka, všechno to se snažíme jakoby dělat do lepšího, tak jsme vám fakt vděční. Jsme rádi, že na nás koukáte.
Prostě se snažíme ze všech sil, no. Nejradši budem... Ale jsme nám vyhověli. Nejradši budem prostě, když vysvětlíte svým ségrám, co je to bagrovat a... Jo, No, redstone. super, já pak udělám pistonovou farmu. Pod zemí. No, tak co bych ještě řekl, jo. Jsme strašně rádi, že nás sledujete. Snad se tady ten nový pořad, dá se říct, nová série Let's Play videí, že se nějak usadí. Že bude mít nějakou tu sledovanost. Aspoň 10 lidí. Aspoň. Budeme rádi za každého odběratele, i kdyby nám dal odběr tak naslepo, že by nás ani nesledoval. Protože všechno nás to motivuje a to prostě jsme za to strašně rádi. Taky budu teďko tutoriály, budeme dělat s Luďou ze všech her, prostě ty nás napadnou. Já teďko jsem začal natáčet Let's Play z GTAčka, prostě mise. Ty začáteční mise budou krátký, protože to jsou prostě takový ty jenom prostě pro začátečníky ty mise, no. To až potom díl, až trošinku budeme. Kurva, já jsem úplně zapomněl kam kopu, ty už jsem ve výšce. Jinak já se strašně moc omlouvám za to, jaký mám zvuk v té hře. To moje audio, já nevím, co to mám za mikrofon v kompu, tak jsem teď tam píchnul ještě nějaký jiný sluchátka, starý, a určitě se teď do konce týdne s Vencou, nebo Venca teď na to nemá, tak já si teď budu kupovat sluchátka s novým mikrofonem, tak snad mě dobře uslyšíte už, no. Tady těch pár dílů, tak 4 díly ještě budou v takovýmhle audiu, jak to vyjde, no, a já se strašně omlouvám. Určitě... Tak já je nepotřebuju, viď? Já jsem slyšel dobře. Já ti rozumím. No, jinak teda... Co bych ještě řekl? To jo... Že asi... Jinak určitě dáme vám potom někdy save naší mapy, teda pokud budete chtít. Tak třeba při 15. epizodě nebo při 20. epizodě vám dáme už vám dáme save, abyste nám mohli radit, kde co je, ale to my zase tak nepotřebujeme, my jsme rádi, když si všechno najdeme sami. Prostě vám dáme save, ať si to můžete užívat s náma, budete tam mít všechny naše dropy. Pokud nebudete mít levely. Tak jo, a ještě Venco, mohli bychom se teda dohodnout, že nebudeme nic v tom off-screenu dělat. Já budu těžit off-screenu. Ale ne málo. Budu těžit off-screenu, ale málo. Prostě když vypnem video, natáčení, když vypnem, tak Venco, Luďo, hele... Budu aspoň 20 minut denně budu těžit. Ale kdybys si narazil na diamanty, tak je hlavně netěž. Ukážeme. Tady ty rudy. Ten náš minulý branch mining nám strašně pomohl, nebo co to bylo. Super. Mám další redstone. Uděláme zase ty komory, jako minule, a budeme těžit branch mining. To jsme našli strašně moc diamantů. Každý Jak to vůbec pojmenujeme? Multiplayer, let's play. Multiplayerové dobrodružství. Bez to jmenovat, prostě do závorky do závorky to bude Minecraft. Pak tam bude multiplayerové dobrodružství epizoda 1. Ty vole, láva má epizoda 1 bych dal, nebo nějak tak. Jo, série 1, epizoda 1. Jinak sledujte Minecraftáka, sledujte Minecraft Box, sledujte Menta, sledujte Starlighta, Entra trapnýho, který se takhle trapně přejmenoval, pěkně nás to nasralo, že je to teď Enter, to pěkně smutný. Protože Starlight bylo boží přezdívka. Teď se mi na to divně dívá, když prostě Enter, uvař mi kakao. To je takový prostě divný. Já bych dal spíš toho Starlighta. Mohli bychom nějakou... A oni moc zrušili, ne, ale... Jsi tam nahrával moc porna. To je dobrý. To
aby se Bych jsem Já nasral. taky kam. Je to ten. Nechtěl bych, aby mě taky zrušili No jasně. No, už prostě. přetahujem. To je jedno, ještě chvilku to necháme. Až přijde tvůj Ještě budeme tečka. něco kecat. Jinak první epizoda už je nahraná na disk, tendy. Takže my vám strašně moc děkujeme. Epizoda, první No, díl, první ne? Ty epizoda. epizody. Holky! Jo, tak vlastně myslel. Nany, pojď sem! Smrdí. Nany! No, nic. Takže já vám fakt strašně moc děkuju. Omlouvám se za moje lagy, já nevím prostě. Je to serverem, no. To je serverem. Já to do příštího dílu to trošičku nějak spravíme. To ještě to se do přes zamlčit, co chceme, viď. My se s váma loučíme. Strašně moc děkuju. Odbírejte. Další železo. Odbírejte, lajkujte, dislajkujte. Kloudně dislajkujte. Píčo, tady toho je. To má nějak hlavu a patu, ten komentář. Na to. Pište nám, Když dáte dislike, tak napište proč. To by mě fakt zajímalo. Ať se taky zasměju. jinak, Stejně bych se chtěl vědět ty ostatní, co třeba budou mít prostě ty, co prostě dají dislike, tak ať napíšou komentář a zajímalo by mě prostě, jak by natáčeli oni. co to jde. Už na toho nekecejte. By byli ještě větší trapáci než my, Takže ty vole. jinak na účtě máme naše Skypy, tak nám určitě volejte, kdybyste si nám nedopsali, my jsme neodpověděli, což určitě odepíšem, ale kdybyste to nějak nevyšlo, tak nám určitě volejte, pište na Skype, můžeme si domluvit přes hovor, můžeme všechno probrat, co chcete točit s námi, můžete, třeba nějaký parkour. Ej, pomůžeme, do tuhle mapy klidně vezmeme i speciální hosty. Třeba do 2 dílů vezmeme jednoho hosta, který s námi může hrát 2 díly Třeba. a takhle. Jinak teda, kdo chce vidět Clouda, tak už ví co, kdo neví co, tak se, ať se koukne na naše informačky, předchozí videa. Další redstone. Sklízejte úrodu, vyhánějte anakondy z postele a podporujte Fejka, protože je to největší borec a videobloger na celý český YouTube scéně. Další borec je Bagurujte, jo, bagurujte. Freakout lomeno Evilbender 47. Knife. A Knife.cz, ten mi šilně pomohl se vším. Jak natáčet všechno. Prostě se koukněte na našem channelu do top elitky borců. Tam jsou prostě největší týpci. Jomeku. Tak ty určitě zčekněte. Co dělá dubstep písničky. To je úplně luxusní, to mají, to já poslouchám pořád, Jomeku jsou největší týpci. Takže ty určitě taky odbírejte. Jinak mějte rádi své ségry. Dávejte odběry, za to budeme šíleně moc rádi. Dani, pojď sem. Řekni něco diváky. Ty vole, hlavně to neposílí můj segru, ty vole. Že jsi strašně ráda za to, že mě sleduje, že nás sledujou. Řekni to, Arnold. Jsem strašně ráda, že nás sledujete. Ne, tebe tedy, jenom mě. Takže, jak jste slyšeli, my se s váma loučíme a obsejte na trampolíně. Čus! Čus.